koní usaní, zvonky koní domů vezou nás, vždyť jsou Vánoce. Sněží, sněží a naše koně běží domů. Je čas, když jsou Vánoce, nad střechou kouř vlaje a má vůni čaje, tmu zdobí zlatou sponou, světla za záclonou. Zvonu, jen víc, zvoňte víc, vždyť jsou Vánoce. Vítejte na lekci kytary s písní Vždyť jsou Vánoce, kterou nám naspívali Valdemar Matuška a Eva Pilarová. Já jsem teď píseň hrála v tónině C-dur. To není originální tónina, ale jsem jenom o tón výš, než je originál, který je v B-dur. V té nikdo z nás hrát nechce. Ta C-dur je tak, že možná je to docela nízko na můj hlas, i když právě to místo zvoní. Jsem ráda, že jsem nízko. A právě kvůli tomuto místu i vy si budete muset vybrat tóninu tak, abyste zrovna tohle vyspívali. Vy si můžete zvolit tuhletu tóninu C-dur a dát si kaporastra, bude to zase o maličko výš. A možná vám to sedne. A pak mám ještě pro vás tóninu G-dur. Myslím si, že je vhodná pro pány, co máte vysoký mužský hlas. Protože já musím jít s hlasem buď to hodně dolů. Zvoní, zvoní usaní, zvonky koní domů vezou nás. Nebo bych musela být s hlasem hodně nahoře, což právě pro to místo, pro to druhé zvoní už není vhodné, že? Zvoní, zvoní, já tam už to nedám. Jakože jo, ale jenom jako, zní to hrozně, no. Takže, myslím si, že opravdu, pánové, vy, co máte vysoký mužský hlas, že by to pro vás mohlo být akorát a zase si, když tak můžete upravit kaporastrem jako výšku, že ještě zvýšíte. Mimochodem, když použijete tuhle tóninu G-dur, kterou vlastně mám i v lekci jako první mezi akordy, tak se vlastně dostanete do té originální tóniny B-dur, proto jsem ji dala jako první, i když mi přijde lepší ta C, ale to je jedno. Takže, když zvolíte G-dur a dáte si kaporaster do třetího políčka, tak jste v originále v B-dur. To jsou věci. Tak a teď se jdeme podívat na akordy obou tónin. Tónina G-dur, držím G-čko. Akord G já můžu hrát jak takhle těmi čtyřmi prsty, tak také třemi prsty, ale pozor, druhým, třetím, čtvrtým. To je způsob, který dává smysl, protože například zde budeme mít G a G7. A budou docela rychle po sobě, protože tam zrovna jsou po dvou dobách. Takže je dobré se třeba tohle naučit. Pokud jste ještě nikdy nehráli akord G takto se třemi prsty a je to pro vás nějak moc těžké chytit, začněte si s akordem G7. Ten už určitě zvládáte. Je to jako když roztáhnete Cčko, že? Druhý, třetí nahoru, první dolů a je z toho G7. A teď držte, jenom si pustíte první prst, druhý a třetí držte. A zkuste dát malíček na první strunu. Teď je to těžké. Ale zkuste to párkrát procvičit a možná zjistíte, že jste šikovní. Tento způsob akordu nejenže hezky zní, ale také se dobře mění, nejenom s G7, ale také s Cčkem třeba. Všimněte si, že na Cčko já vlastně dávám jenom o strunu níž druhý a třetí prst. Dokonce já na Cčko můžu nechat ležet i ten malíček z Gčka. To zní dobře, ne? Ale jdeme dál, je tam H7. Pokud půjdete na H7 ze čtyřprstého Gčka, je dobré tu výměnu procvičit, takže malíček nepouštíte, ale sunete. První, druhý a třetí prst se nadzvednou a trochu se jenom k sobě přiblíží, ale jsou ve stejném tvaru.
Takže u Gčka jsou od sebe oddáleny a u H7 jsou takhle k sobě přiblíženy. To se vyplatí nacvičit. Pokud půjdete na H7 z akordu G tříprstého, máme kromě malíčku, který posouváme společný, ještě druhý prst, takže já pustím ten třetí, posunu malíček a dodám prsty. To už je trochu moc, že? Ale proč? Jde přece jenom o zvyk. Tak, Cčko. Teď jsem schválně po Cčku chytla tříprsté Gčko. D7 je vlastně zrcadlové Dčko, tedy místo prvního a druhého z Dčka máme druhý a třetí a první prst máme v prvním políčku na druhé struně. Ještě tam máme akord A7, což je vlastně Ačko bez prostředníčku, ale vy si ho můžete chytit kterými ikoliv dvěma prsty. Já ho často chytám druhým a třetím. Tak a už jsem řekla vše. Tóni na C-dur držím Cčko. Následuje E7. Máme dvě možnosti. Ečko, u kterého pustíme třetí prst, nebo Ečko, ke kterému přidáme malíček do třetího políčka na druhou strunu. Vyberte si, co se vám líb hraje nebo víc líbí. A následuje Fko a je to baré akord. A možná jsou mezi váma začátečníci, kteří ještě baré nedávají. A můžeme to zkusit vyměnit za Fmaj. V podstatě teď zrovna jsem udělala jednoduchou výměnu, že jsem jenom baré pustila, prsty zůstaly a dala jsem první prst na druhou strunu. To je totiž Fmaj. Fmaj v základě učíme se z Cčka, protože se spolu nejčastěji spotkávají. A to tak, že buď to druhý a třetí dáme o strunu níž, a nebo dáme o strunu níž pouze druhý prst a pod třetí prst dám na čtvrtou strunu malíček do třetího políčka. Oba způsoby jsou správně. Ale právě ten těžší způsob je vlastně ten týž prstoklad, jako když dáme baré a je to celé Fko. I to je možná způsob, jak se naučit Fko. Začněte si s tím těžším Fmaj a pak zkuste dát baré. Dobře, jdeme dál. Máme G7, což je vlastně roztažené Cčko. Druhý, třetí šli nahoru, první prst šel dolů. A klidně si dám teďka Vánoce C, Fmaj, C a G7, roztažené prsty. Na konci sloky, než se jde nad střechu, máme najednou C7 akord a jenom přidáme k akordu C malíček do třetího políčka na třetí strunu. C7. C7. Nad střechou kouř vlaje, pak tam ještě máme navíc akord D7 a my na něj půjdeme z Cčka. Takže pozor, nechte si ležet první prst z akordu C a druhý a třetí jdou obkročmo, druhý nahoru, třetí dolů, na třetí a první strunu do druhého políčka. Písnička je na čtyři doby a my si ji musíme dát s tím nejlehčím rytmem, abychom si udělali jasno. Takže dolů, nahoru jsou čtyři doby a jeden takt. A budu se víc věnovat tónině C-duru, protože jsem si jistá, že víc lidí ji bude preferovat, myslím, kvůli hlasu. No. Takže když nemáme napsanou předehru u písně, vždy hrajeme základní akord v C-duru, to C, v G-dur G, na dva takty, někdy na čtyři. Jak chceme, ale chce to sudý počet. Takže dvakrát C, druhé, zvoní. To, co jsem teď zahrála, byl první řádek sloky a v něm máme čtyři akordy, jsou všechny po jednom taktu, to je v pohodě. Bude se nám to též dít na třetím řádku a potom i u posledních dvou řádků sloky, vlastně tam zase ten první řádek z těch dvou je stejný. Takže to pravidlo bude pořád stejné. Chci zahrát tento řádek ještě jednou a zkusím tam dát akord Fmaj pro ty z vás, co nedávají baré. Zvoní u saní, zvonky koní. Je to trošku takové romantičtější, ale není to úplně ono, ale může to tam být, takže
i bez baré dokážeme písničku zahrát. Tak a já už budu pokračovat domů, vezou nás na to mu, je tady další takt, tak na to myslete, abyste to do zaspívali těsně před. Domů vezou nás, vždy jsou Vánoce. Tak a tohle bude zase typ každého druhého řádku, kdy první akord se zahraje na dva takty a na konci vidíte čtyři akordy, které jsou po dvou dobách, po půl taktu. C, F, C, G7. Na konci čtvrtého řádku máme něco podobného, ale akorát je na, místo G7 na konci je C7. To protože se jde na to nad střechou. Takže máme, už doufám, docela dost jasno. Já teďka už dospívám, vemu to sněží a pak se půjdeme podívat na G-dur. Sněží, sněží a naše po ně běží, domů už je čas, vždyť jsou Vánoce. G-dur, předehra, znova G, zvoní, zvoní u saní, zvonky koní, domů vezou nás, vždyť jsou Vánoce. Takže, jak jsem řekla v minulé tónině, první řádek má akordy po jednom taktu, druhý řádek, první akord na dva takty a pak po dvou dobách. Sněží, sněží a naše koně běží, domů už je čas, vždyť jsou Vánoce. A jdu na to nad střechou. Už teď, když jsem hrála G7, už jsem měla na konci zaspívat nad, protože první akord je nad střechou, až nad tím střechou. Takže Vánoce, G7, nad střechou. Po jednom taktu, jenom na konci to G a G7 zahrajete po dvou dobách. Tmu a na konci G7 zase tmu. Tmu zdobí zlatou sponu, světla za záclonu. Tady už byly akordy po jednom taktu a jde se na poslední sloku. Tak a jdu zpátky do C-dur, ať zpívám trochu normálně. Takže Vánoce, skočí C-ško, C7, nad střechou kouř vlaje a má vůni čaje. C7 po dvou dobách, jinak všechno po jednom taktu. Tmu zdobí zlatou sponou, světla za záclonou. A zase jenom ukážu, pokud byste byli nuceni hrát F maj, tady to bude asi trochu horší. Nad střechou kouř vlaje. A to není tak hrozný, já bych to schválila. Hlavně si totiž písničku máte užít, že? A když ještě nezvládáte baré, tak co je na tom? No, taky to jde. Tak jo, písničku končíme tady na sloce, jen víc zvoňte, víc víc jsou Vánoce a všimněte si, že vlastně tak, jak v té na tom začátku jsme vždycky tu koncovku měli se čtyřmi akordy po dvou dobách, tak tady vidíte jenom tři. A to proto, že se na tom posledním končí. Domů, tak z nich srdce zvonu, jen víc, zvoníte víc, vždyť jsou Vánoce. Pomalím na tom Vánoce a přejdu přes struny na C, nebo můžu ještě ty dvě doby zahrát. Vánoce. A pak přejdu přes struny. To je úplně jedno.
a zase samozřejmě to někdo to bude úplně totéž. Takže takhle by nám to mohlo stačit? Těžší rytmus, vždy si ukazujeme ten základní těžší rytmus s jednou vynechávkou, tedy důraz na první době do nic, do nahoru. Akordy po dvou dobách, hrajete jenom začátky nebo dvoudobý rytmus s jednou vynechávkou. Víc se sem hodí možná pionýrák, ale není nutný. Sněží, sněží a naše po mně běží. Domů už je čas. Všimněte si, že i když hraju pionýrák, tak ale tam, kde jsou ty akordy po dvou dobách, pořád je to ten základní dvoudobý rytmus, tedy první půlka pionýráku v podstatě. No a v originále je slyšet ta tarara pam patara, něco takového. A to my můžeme udělat tak, že do toho pionýráku na druhé době uděláme ozdobu. Toto, už to ukazuji v některých písních. Není to poprvé ani naposledy, co to uvidíte. A stojí to možná za to se to naučit. Tedy, že místo toho, abyste těmi prsty jen tak přejeli dolů, tak vy zvlášť nejdřív uděláte třetí, pak druhý a pak první prst. A to tak, že je budete natahovat. Je to brnknutí natažením prstů. Zakomponujete to do druhé doby. A tím napodobíte ten originální rytmus. Usadní zvonky koní, domů vezou nás, vždy jsou Vánoce. No, ale tady teď jsem udělala to, že jsem zůstala tady v tom pionýráku s tou ozdobou a tady jsem udělala to, že ten každý druhý akord byla jakoby dohrávka toho pionýráku. Může být. Ale vždy jsou Vánoce. Můžete také udělat to, že tam necháte obyčejný dvoudobý rytmus, anebo že na každý první akord z těch čtyř uděláte tu ozdobu a ten druhý ne a ten třetí zase jo. No, je to jedno, co zase na vás. Tak. Takže když se vám podaří tu ozdobu nacvičit, tak super, když ne, tak se přece vůbec nic neděje, protože i s normálním pionýrákem nebo i jenom s jednou vynechávkou to bude znít dobře. Krom toho já si stejně myslím, že bychom tu písničku měli doprovázet vybrnkáváním. Pojďme na to. Vybrnkávání jakékoliv na čtyři doby. To nejlehčí, co můžete udělat, je péra z 2-3, pokud s vybrnkáváním začínáte. Ale musíte ho hrát hrozně pomalu. A všude tam, kde jsou akordy po dvou dobách, byste hráli pouze palec, prsty, palec, prsty, palec, prsty. Protože stihnete jenom dvě dobičky. Pokud s vybrnkáváním začínáte, ano, je to řešení. Pokud ale už jste trošku dál, určitě sem patří vybrnkávání na 8 dob, tedy naše staré známé. Nebo naše známé, staré známé vracečka s přídavkem. A tu jsem hrála já v úvodu videa, protože se mi tam líbí moc. Ale je to jedno. Jedno z těch dvou si vyberte. Je totiž důležité, abyste na to byli zvyklí, aby to vaše ruka dělala automaticky. To, že se teďka začnete učit něco nového, vás zdrží docela dost na to, abyste to stihli do Vánoc zahrát. Takže, ale ano, dá se, když trénujete každý den, určitě i nové vybrnkávání se dá naučit, ale museli byste nejméně týden, každý den cvičit třeba, já nevím, 5-10 minut, bez zpěvu, možná 14 dní spíš, a pak teprve tom začít přidávat zpěv. Tak jenom, kdybyste se teď rozhodli na novo, tak abyste věděli, co vás čeká. Tak,
Při tomto vybrnkávání, které má 8 úderů, všude, kde jsou akordy na dvě doby, dáte P raz, dva, tři, P raz, dva, tři, P raz, dva, tři. Máme tedy vyřešeno techniku vybrnkávání, ale budeme si ještě říkat basy. Já začínám s tóninou G-dur, takže G má bas E, H7 A bas, C A bas, G E, D bas, D7 je tam dvakrát, a teď pozor, P raz, dva, tři, P raz, dva, tři budu dělat, E bas, dávat vracečku s přídavkem. G7 má také E-bas. I v mezispěvu budu vybrnkávat celou písničku. Ale basy už znáte. Pozor, že G a G7 jsou po dvou dobách, takže P raz, dva, tři. A7 A bas. Tak a přesuneme se do C-dur, kde budeme totiž asi trochu víc řešit ten akord F. Akord C má bas na A struně, akord E na E struně. Tam řeším akorát to, že aby mi zazněla sedmička, tak musím chytit to těžší E7, tedy s malíčkem. Ale kdyby vám dělalo potíže, nemusíte, můžete chytit normální Ečko a bude to také v pořádku. Ale pak je tam to Fko. Ono je to baré akord. A víte, že když chytáte akord neúplně dobře při vybrnkávání, je to hodně slyšet. Zvlášť u baré, že? Takže když chytáte hodně dobře baré, zkuste to, chytněte si hodně dobře Fko a bas na E struně. Pro tento případ já nepotřebuju mít třetí a čtvrtý prst. Stačí mi tam jenom ten druhý. Když by to ale nezaznělo dobře za ten bas, že? Tak si chytněte celé to barečkové Fko a dávejte bas na D strunu. Je to jistota, aby nám zazněl dobře bas. To je důležité. Nebo si tam dejte F maj a bas na D struně pořád platí. Tak já teďka zkusím zahrát nejdřív celé E7 a celé Fko. Zvoní, zvoní u saní, zvonky koní. Nebo nejde mi E7, dám Ečko bez sedmičky a dám F maj. Zvoní, zvoní u saní, zvonky koní. A nic děsivého se nestalo, takže je tu zkrátka ta možnost, abyste si písničku zahráli, i když vám něco nejde. Jdeme dál. G7 má bas na E struně, je tam dvakrát. A teď pozor, P raz, dva, tři. C a zase F nebo F maj. Basy už jsme si v podstatě řekli, všechno už se nám tam pak opakuje. Nad střechou kouř vlaje, tam si zase dáte pozor, jestli tady budete dělat celé Fko. Střechou kouř vlaje, anebo nad střechou kouř vlaje. Tři, péra, dva, tři, tady v tom místě a tomu zdobí zlatou sponou světla za záclonou. Už to dohraju. Domů, domů, tak znějí srdce zvonů. Jen víc, zvoněte víc, vždyť jsou vás. Zpomaluju a poslední Cčko ještě vybrnkám a pak přejdu přes struny, nebo nevybrnkám a přejdu rovnou. Vánoce, nebo tam dám F maj. Vánoce.
Takže máme i jasno, jak zahrát konec. A je jedno, jestli jsem v C-dur nebo v G-dur, to pravidlo bude přece stejné. Tak teď už je na vás, jaký způsob doprovodu si vyberete. Myslete na svůj hlas, abyste to všude vyspívali, abyste se necítili trapně třeba. Myslete na sebe, abyste si písničku zahráli a netrápili se u toho. A až ucítíte ten krásný pocit klidu, až budete písničku hrát a zpívat, tak ten si uchovejte pro celé Vánoce, protože máte být hlavně v klidu, ne? Mějte se krásně. Ahoj.